Jmenuji se Alois a příjmením Písařík. Žurnalistou jsem a bádám, kdo tu v kraji Pardubickém výjimečně působil. Tak se na to podíváme trochu blíže, podrobněji. Byly to významné osobnosti, které zanechaly v historii nesmazatelnou stopu a dodnes se setkáváme s jejich odkazem. Co takový Arnošt z Pardubic? Dostal tenkrát v Čechách neobvyklé jméno a vyrůstal v Klacku. Tam také chodil do farní školy, kde musel zpívat ve sboru. To mladého Arnošta moc nebavilo. Jednou, když zase zpíval bez dostatečného zanícení, zdálo se mu, že socha Panny Marie od něj odvrátila tvář. Toho tuze vylekalo. I rozhodl se, že bude žít důsledně podle pravidel křesťanského života. Byl nadaný a učení mu šlo. Studoval v Broumově, v Praze a 14 let v Itálii. Měl vynikající právnické vzdělání a také proto jeho církevní kariéra strmě stoupala. Stává se pražským biskupem a posléze prvním arcibiskupem. A toto výsadní postavení mu dává právo korunovat samotného Karla IV. S Karlem byli nadmíru dobrý tandem. Arnošt uměl zůstat v pozadí, ale přesto byl u všeho důležitého, co Karel vykonal. Je i u toho, když Karel zakládá v Praze univerzitu. Stane se univerzitním kancléřem a je na něm, aby zajistil praktický chod školy. A snad i proto po něm byla v areálu Pardubické univerzity pojmenována aula. Tím bychom mohli i skončit, ale musím vám ještě říct, že Arnošt v Pardubicích společně s bratry založil kostel zvěstování Panny Marie. Když zemřel, byl podle svého přání pohřben tam, kde Panně Marii slíbil, že bude žít podle pravidel křesťanského života. V Klacku. Jo, to byly časy. Dneska už jen vzpomínám na ty naše hrdiny, jak dokázali riskovat a snít. A proč? No přece proto, abychom se měli líp. A co vy? Taky chcete překvapit? No tak to je moc dobře. A nejste v tom sami. Já vám totiž držím všechny čtyři palce.